Так. A? To jsem byl ty. Ne. Típci. 180. Tak víme, kam jdou, že? Tady do chatrče. A trvá jim to nějak. Sedou se s tím. Jestli jdou sem, jestli nejdou na druhou stranu blbci. Nevím, jestli jdou sem. Vypadá to, viď? Vypadá, ten další, co je vzadu. Kdo tam tak střílí, ty jo. Netuším. Jsem myslel, že tady projdu, oni tady jsou ptáci. Víš, že bych to popěšil pod hostí. Sam nejdou. Já je mrdám. Je to trošku laguje. Co jdem za nima? Nebo na druhou stranu. Do naší oblíbené važiny. Za nima. Asi. Za nima? Nejdu do bažiny. A 195. Oj, oj, oj. Rozeběh se, no.
nějaký FPS drop. Peska. Vidíme. Na kolika? Jdu k tobě, southeast, u toho plotu. Tak 10 metrů od tebe. Jo, takže jsou zatím, já nevidím. Z které strany mi půjdou? Prava. Je u tebe. Mám ho. Kde je druhý? Nevím, jestli byl druhý, viděl jsem jednoho. Šel po něm zombík. Jsi byl sám. Byl dost nahitovaný, no. Nešel na jednu. Jo, no. Já mu chtěl dát hlavu, ale on se moc zajíbal. Nazdar, Warlorde. Taky jo. Dobrý, no, jestli bude šel solo a šel takového kovboje. Mě se docela věří. Obejdem ho nebo ho zabijem? Obejdem. Tak ne. Teď čurák. Výbuch, takže možná bačer. 240. To nebude bačer. Ne, tahle nás to na jinou stranu. Dobrý, ty vole, ping 1200. Ty? Dobrý, už to spadlo. 1200 milisekund. Jsem ještě neměl. Má tam ještě jedna někde. Mrtky. Ale ty utečem. Sovereignlorde, co si bereš za postavy? Bereš si tier 3? Nebo taky běháš s jedničkama radši? A nechceš nikomu dát 1000 expů? Hola, na naše oblíbená forma. Ano. A je tam bička. A střílí se úplně kde je vodinať. Tier 3 a Nitro Express, jo. Jsme ji zkoušeli Nitro, když nám mi to hodilo. Na Huntry a... jako nevím. Nic moc, já jsem z ní byl docela zklamaný. Kurva, kde to je? Tady někde. Kretenský kurva. No, tady ještě nikdo nebyl.
Aha, je tu bať. Ne, není dobrý, jsem se lak. Lock bay dogs. Kurva, tak kudy, bo. Třepy. Jo, a vyagrovaný zombíci. A slepice. Ale tady je krásně vidět ven, vole, když sem někdo půjde. Všecko na šupu, tyjo, já jsem to zkoušel třeba na zombíky tu Nitro Express. Tam leželo všude special munice, jak jsem říkal, OK, tak zkusím. Tak jsem tím napálil do toho, napálil jsem tím do armora, dvě rány a nic, říkám OK, tak... Když to nezabije zombíka ani, tohodle. To je docela trapný, když by to měl porazit v reálu slona. To je nikdo nikde. To ještě nemám fering, nemám. Vyšlápli jsme my do střepů někde? Možná jo. Nebo zombík. Jako ale tohle je dobrý spot. Tady vidíš krásně, jestli někdo přichází a on tebe neuvidí. Nebo jako viděl by, ale myslím si, že se sem nepodíval. Něco hýbalo. Ptáci. Ty slepice jsou nějaký divný. Trikruje ten armor. On šel pryč a nic mi neřekne, ty vole. Baydox, to je naše oblíbená lokace, viď? Mhm. Ty vole, ping 106. Kurva, jde zpátky. Jo, jsou tu. Tady jsou brány někde. Lítá to tady kolem. Víč, pokud to střílí, a... Nevím, nevím. Podle mě jdou z bažiny. Píču vidět. To je blízko. Viděl jsem týpka. Na 250 jsem ho viděl. Jak je ta bílá budka? Blízko, daleko. No, tohle 100 metrů.
možná, odhadem. Chybí mi Fenning. Takže řekl bych, že odbíhal od zajebaný hrozby. Tak ne. Tady zase mě na piču, no, správa ptáci zleva vole psy. Jo. Víš, jak je ta bílá budka, jak tam vyskočil tam ten frér v oknem minule? No. Tak tam ten týpek běžel kolem ní. Musím asi trošku obejít skrz trávu. Chybí mi tady to kvečko, co je Ring of Elysium. To označování. Jo, to je dobrý, no. Ty vole, to je špatný to. Jo, jedni jsou važení a jedni budou nahoře, podle mě. Jo. Hlavně, aby to ty z té bažiny nezačaly obcházet, vole. Tak tam si ty, že jo. Právě. Tamhle jsou další ptáci, já myslím, že dojdu tamhle k tomu plotu. Podezřelý ticho. Nevidím nikoho. Vidím týpka, který střílí po nich. Ten by šel sejmout. Musím projít do tady té bílé budky. Teď bych mu dal asi i hlavu. Teď běžel dolů někam. Za ním a směrem. Jeho blbost. Ale vidím furt jenom jednoho, ty vole, to je divný. Mám mu zkusit dát hlavu, nebo se na to mám radši vysrat? Ještě ho vidíš? Vidím ho furt.
Na 220 cirka. Za tou bílou budkou ho možná máš. A vidím druhýho, ten jde do bažiny. Oba jedničky. Tyhle, tohle se nehejbe mi tak optiku. Ale mám po něm vystřelit nebo ne? Jako když uvidíš, že to 100% trefíš tu hlavu, tak jo, že? No to nevím, protože nevím, jestli musím zamířit vrškem nebo spotkem. Já mířím vždycky na špičku. Teď běžel do bažiny. Já vidím furt hovno. No, teď jsi mi zmizel. Šel do bažiny za tam tím druhým. A ty jsi docela blízko tam. Jenže já když vystřelím, tak ty ptáci, co tady jsou vedle mě, jak uletěj. To je fakt. Ty vole, oni normálně asi nahánějí v bažině. Jako teď jsou ty dva týpci pryč, teď šli do bažiny. No já furt nevidím nikoho. Jsou kreténi. A vidím je, oba běží zpátky. Podle mě budou teď na bačera. A blbý je, že tam kousek od nich je děvka. To by mohli ale odprásknout, protože byla zlá nahoru. Ty tak to jsou tady nahoře potom někde. Jsou ty bílý, mezi kolem ty bílý a červený budky tam. U bažiny. Ale týpek tamhle nahoře teď. Já vidím tu vičku, ale nevidím nikdy jiného. No teď by měli být, teď jsou v té bílé budce, jsem ho viděl. Jo, v bílý chajdě. Jo, vidím ho. Jsou tam oba. Pokně se mi ho. Jo, já vidím právě na jednoho skrz okno a jsou tam oba. Tohle, nevím kam koukal teďka. Jo, teď ho vidím, on vylezl ven. Jo. Oba. Tam střílej, vole. Ty vole, jsem střelil já, ale... Já jsem myslel, že mu dám hlavu. Dobrý, ale Bob mě asi neví. Kurva. Dostal hlavu? Je po něm, jo? Jo, jeden je dole. Takže už tam je jen jeden. Jo, vidím ho, já to střeše. Tak který? Jo, vidím ho. Ty vole, au. Dostal? Je tam furt? Zvedá kámoše. Kurva, zvednul. Tam furt? Jo, jsou v té bílý chajdě. Nic fénink, vole, tak to naběhnu. Běží ven jeden asi.
Jo, vidím ho. Kurva. Zřejmě to bude obíhat. Nevidím je. Píči, teď nevím, kde jsou. Jeden běžel pryč určitě, toho jsem viděl odbíhat dozadu. No, takže to chce oběhnout kolem baráku. Si myslím. Asi jo, no. A nevím, jestli ten jeden je ještě vevnitř. Tam chodí armor. Škoda, že toho na střeše jsme nesundali, no. Ty vole. Jo, je vevnitř. Jo, no. Já nemám nic na blízku, takže tam se mi tam nechce zrovna jít. Já mám už jenom 8 nábojů, vole. Aha. A skočil jsem do vody. Jo, to seš ty. Ten druhý to podle mě obíhá, no. A tak tam jsou ty vole armoři, psy. Tam to nejde oběhnout nějak jako. Vidím ho, vyběh ven. Nevím kam běžel, ale. Vyběh ven. Podle mě běžel do ty červený chajdy. Ne, je u stromu, toho velkýho stromu. Dobrý hit, jako mi dal. Ale on dostal taky teď. Mám granát. Tam ten týpek může být pak tady dole pod molem, vole. Já mám pocit, že chodí pod tou budovou. Dole ho nevidím, ale slyším kroky, ale to seš ty. Jsem já asi. Není furt vevnitř? Ne, běžel za ten strom, vole. Červeném. Jo, červený. Co někde v bažině, vole. Vidíme, jeden dole, druhý dole. Wow. Tak to bylo dobré. Oni byli asi nahitovaní dost brutálně. Tady se někde krčili. Oni měli hýle. Počkej, tady ne? Kde byli ty vole? Ale to je tier 3, vole, tady. Jo, tak to zabili oni tady tohohle potom. Kde byli? Držte! Vůby už, kurva. Jo, tu jsem je viděl, jo. Počkej, tady. Počkej, kde byli ty vole? Jako jestli jsou dole, jak je jedno, kde byli.
Jako viděl jsem dva křížky a viděl jsem jako vypadat. Ale... Jo, tu jsou. Tady. Tak dobrý. Jeden, druhej. Co dělali ti kokoti? Oni tady byli tak půl metra od sebe. Na jednom místě. No, jsou to kokoti. Mám hlídat, nebo... Jo, hledám bačera, kde je. Jako měli by to být tři týmy. Minimálně. Dva týmy tady a jednoho jsme zabili tam. A ten vypadá, že byl sám. Tyhle, on je asi v patře. Může do patra bačer? Může, no. No tak dlouhý souboj, hledání, ale vydařilo se. Si jas tak vystresoval tu střelbu, že se pak někde schovávali, jo. Jo, byl patře. Hele, co to bylo? Takový pocit, že někdo vystřelil po mně. To jsem střílel kolem tvojí hlavy já, jo, teďka, a, ale psi tam nějak štěkají. Hlídej levou stranu, já hledám tady to, hlídám toho armora tady. Jsou tady nějaký vyagrovaný zombíci. Ale to může být z toho bačera, ale ty psi nevím, no. Ty psi se mi nezdají. Nějaký naagrovaný, že? Ale taky jsem slyšel a zdálo se mi, že jsem slyšel, jako kdyby někdo hit týpka, jo. To by byly debilové, kdyby se nechali nahitovat zombíkem, jak se někde plíží na někoho. No, mohl jít kolem toho armora. A tohle z něho podezřelo, tam se slyší jako bouknutí do dveří.
Jako nevím, no. No, víš co, radši si to tady prohlídnu. Pozběhal jsem si dolů náboje. To je asi ale agro je ta střelba na bačkra, protože asi jo. By byli potom pěkní debilové, kdyby furt agrovali psy dokola. Tohle jsou dvoje náboje. Já tam chodil ty asi 10 minut kolem těch psů a ani jedno jsem nenagroval. Extrakty jsou tak nějak jako úplně jedno, kam půjdem. Asi dolů, ne? Co? I když nahoru to bude možná lepší. Jdeme asi nahoru, ne? Nebo... Asi jo. Jo, takže nějakých 340. Co? To vychází. Jo, asi jo, no. Thank you.
Ty vole, mám. Bylo hodně špatný. Tak, kurva. Taky jsem měl dobrou trefu. To je sráč. Ty vole, to předmířování mi... Mrdám tě! To bylo hodně autistický. Děláš prdel tolika ran a ono ho to nesložilo. Fuh. To by šlo na první hru. Jo, to bylo pěkný. Co to tu je? Mohli jsme sice odjebat rychleji, ale máme aspoň o kilo víc, když ho zvedl. No, jasný, no. To hodně bylo hezký. Což je pětkrát tier 1? Pětkrát? Že bych ho sundal dvakrát? Já vím, že jsem ho sundal jednou. Pak se sundali tu jedničku. Ty jsi sundal... A ne to, nesedli se a... No to znamená, že za tím stromem, jak jsem ho sundal, tak jsem ho sundal ještě jednou. Aha. Asi jo, no. Nebo takhle, já jsem ho hitnul, ale nevěděl jsem, že jsem ho sundal. Jo, každého dvakrát jsem musel sejmout tím pádem. Chudáci. Vole. Dobrý. Ne, ten jeden byl sejmutej třikrát. Dvakrát ode mě a pak od tebe. Já si říkal, že jsi nějak rychle dolů, ty vole, potom. A ten druhý nejspíš byl nahitovaný od ty trojky.